A máme startováno, nejlepší start Nicky Kollner, ale už je tam Nickem Radim Kvaček, takže Radim Kvaček poletem na jedna, za ním Honza Košárek, Nicky Kollner, pak tam vidím Benátky, tam je soubor tu třetí pozici a kluci nám tam zalehli a přesně se to tam zbrzdilo, v čele 71 Radim Kvaček, Honza Košárek, Marek Kudr, pak je tam s 56 Štěpán Hladík, za ním Michal Křištof, následovaný Davidem Škárou. A Nicky Kollner zvedl svůj bajk, takže vítěz Radim Kvaček, Honza Košárek, Marek Kudr, 50.